Máme tady další rozhovor, s kým tady jsem? Bořek Dundr. My o vás víme, že jste nejlepší obránce Katu Kadaň. Jak se nám k tomu vyjádříte? Pičovina, to je lež. Pičo, si ze mě děláš prdel, ty čuráku, ne? Jak se cítíte po skoro konci základní části před playoff? Abych řekl pravdu, tak teď jsem měl chvilku pauzu, 3 měsíce. Důvod? Zkouškový období. Co studujete? Softwarové inženýrství na fakultě aplikovaných věd v Plzni. To zní docela chytře. To z nich chytře, ale jsem úplnej čurák. Jak jste připravený na playoff? Fyzicky dobře, myslím si, že tým je ready. Teď jsem tam dlouho nebyl, ale viděl jsem je a jsou v pohodě. Jsou to dobrý kluci. My o vás víme, že v týmu plníte roli takovej Radko Gudas v nároďáku. Jak se k tomu vyjádříte? Tak někdy do těla musíš jít a když nemusíš, tak musíš. To zní čuráku jeden zamrdanej. Kolik máte trestných minut za dosavadních odehraných 5 utkání? Já bych řekl, že za tu sezónu právě málo, navzdory tomu, jak hraju, ale myslím si, že v playoff to teprve přijde. Co je vaše největší přednost, krom chlastání vodky na baru? Tělo. Abych to mohl objasnit, tělo vypadá jako 40letýho tatínka po 5 dětech. Pojďme dál. Proč máte na hlavě trvalou? Pane Babulík, vy to dobře víte, že trvalou nemám, protože když si koukneš a měl bych trvalou, tak bych měl kudrnatý vlasy i tady. A to já nemám. A poslední otázka. Jste submisivní nebo dominantní v párovém jednání? Submisivní, děkujeme za rozhovor, mějte se.